Takže na zdarodě chci vás vítat u mého prvního videa z hry World of Tanks. Nevím, čem si zahrajem a asi si dáme s Jack Tigrem. Ahojda. Takže máme si bitvu a uvidíme. Devítky, dobrá mapa. No, tak jako dělostřed tady nic neudělají, no, takže se budu schovávat mezi baráčkama. Takže pojedeme do města. Takže S75, M103, typ P61 a potom jsem já. Jsem čtvrtý nejlepší tank, no oni mají příčku, no tak z toho si musím dávat pozor, no. Takže vydáme se mezi ty baráčky a uvidíme. Tak. Pojedeme, tam máme tajné místo, kde že se budu spíš držet vzadu, nebudu zase tak nějak vysunovat to, se budu držet vzadu. Když tak mi napište do popisku, jestli třeba má špatný zvuk nebo tak. Jestli byste něco chtěli upravit, tak když tak napište. Já si stoupnu sem a budu... tak něco on mi projel, no. Ještě budu natáčet Heroes Hero. To netrefím. Ne, že vyjde ještě dneska nějaký video, kdybyste si mě chtěli. Tam to, když tak tou hru vám dám do popisku. World of Tanks asi všichni znáte, to je strašně známý. Takže vám to dám když tak do popisku. A kdybyste si mě chtěli najít, nebo jestli byste chtěli do našeho klanu, tak když tak taky napište. Problém není, jsem důstojník, takže vám když tak pozvu, takže. Když si docela slušně vyjeli, tak já jdu pozbudit, takže asi pozbudit. Jo, já jdu pozbudit. Nevím, bude se tam taky vytvářet druhý server. Ne, že tam taky založím účet. Tak štěstí, co to nebylo. Takže tam taky naložím. Mu uhnem. Bylo nesundali, no. Stoupneme si, no tak asi si nějak nestoupneme ten tank. Víte, dělostřed udělal nejhorší chybu, asi co to může. Vyjel se až sám, no. A náš taky, no. Takže dělostřelci jsou mrtví. Takže budeme zkusit trefit tu IS-7. Vidíte, trefil. Tam je kámoš. Ale ne, on tě objíždí takhle, on tě chce narvat. Skejde trak. Asi zajedu. Krásně ho dá na pásy, ten hoch. Na pásy, no. A na pásy. Krásně, ale jak se snaží střílet. Dobré. Jsme ho sundali. Aspoň vidíte, jak to dingá. No, tak teď to nedingo, no. Počkáme, až vyjede. Ne. A asi nebude, no tak pojď, kámo. No tak. Počkáme, až vyjede. Ty kráso, vidíte? Se rozhodli. Vidíte, tady je 7 tohle tak, že čeká až. Vidíte, tady je ten. Jak Panther.
hezky on. Koho? To jsem... A teď ujíždí. Počkáme, mám jen hápek na šponi, takže... Jsem poslední, takže... Po mně půjdou všichni, no. Budu čekat, nebudu se zase tak nějak hrnout, protože... A houfnice mě killnula. Takže... Budeme, kolik pak jsme vydělali. A tak. Když už není na těžko. Co to je za hovado? No a guláro. No, a s tou končíme. Takže jestli se vám tuto video líbilo, tak Tak dejte like nebo odběr. nebo tak, a nebo když se vám to nelíbilo, tak nic, Dejte no. koment a dislike. No, To koment bude byste. asi všechno. Tak. Takže...